Bodej bych nesletěl, ty vole. Čau lidi, já vás tady vítám, další epizoda, tentokrát na téma střecha, alias pokrytí střechy k šindelí, klempířský prvky a folie. Nade mnou můžete vidět, střecha je hotová, mám ji kompletně zakrytou, vyframovanou, vyblokovanou, je fejša hotová, všechno máme ready na to začít s pokládkou šindelí. Tenhle díl budu převážně natáčet z hlavy, protože nahoře nemáme kam umístit kameru, uvidíme, budeme se to snažit nějakým způsobem prolnout. Nebudu zdržovat, tady není moc co povídání, jdem se na to rovnou vrhnout, začneme s klempířskými prvkama, alias okapnicí, která je na hraně střechy a dává se jako první. Upravili jsme si žebřík z původní nohy a trošku lepší jako. Pak má člověk věřit tomu, jestli koupí něco novýho. Malinká suvka v tom, jak, co máme, co jsme dělali a proč jsme to dělali. Na tu spodní dřevotřísku jsme vlastně hodili tuhle folii. Je to přímo od IKEA, což je výrobce i šindele. Pod folií máme připravenou okapničku, která je odsazená vlastně od té fejši, protože tady potom bude okap, který vlastně bude přidělaný přímo, ne na hákách vyvěšených, ale vlastně hák, který je přímo na montáž z čela. Takže dali jsme si vlastně tu okapničku a pak jsme začali skládat tu folii na sebe. A vzhledem k tomu, kde jsme, v jaké lokalitě, co se týče povětrnostních podmínek a vzhledem k úhlu střechy, tady máme překrytí těch 10 cm, což je vlastně i ta vyznačená čára pro usnadnění montáže. Tu folii jsme tady na kraji podlepovali tmelem, je to takový asfaltový tmel. Ten tmel je tady vlastně ta konce lajina podél toho spodku. Je přilepená k té obkapničce a vlastně teďka dáváme tady to boční poplechování, co vlastně kryje tuhle tu hranu a vytváří vlastně pomocí tady toho hřbetu tu závětrnou lištu. Tuhle lištu montujeme takhle přes hranu. A ta skladba tady vlastně dole je taková, že úplně ve spod je okapnička, přes tu okapničku přesahuje ta folie, která je vlastně podlepená a vlastně přes to celý pokonec té fejši, přes to celý dáváme
necháváme tady tu závětrnou lištu. Potom, co vlastně dáme všude tyhle ty závětrné lišty, přesto už půjde pokládka tý šindele jako takový. Tady na kraji se šindel ještě podlepuje a vytváří se vlastně tady, včetně tady toho podlepení, taková hranice. A je tady samozřejmě ještě tady ten tlábek, to znamená, že když se voda, když naprší a dostane se sem, tak vlastně nedostává se pod tu šindel, zůstává tady v tom žlábku, teče dolů a vytváří to ještě jednu celou pojistnou hranu. Tyhle ty závětrné lišty, které tady montujeme, na budově vedle, ta lišta je použitá pod taškama, je montovaná z boku šroubama. Potom jsou ještě vlastně takový jakoby plíšky, to znamená, že ty máte proužek, zaháknete ho za tady tu hranu, přibijete to hřebíkem. Je to z toho důvodu, aby se vlastně neporušil povrch, ne kvůli barvě, ale kvůli tomu, že když tady naslušete hřebíky, tak vám ta voda kola teče okolo, protejká kolem toho hřebíku dolů. My montujeme přímo do toho plechu, nepoužíváme hřebíky, používáme vruty. Oni mají na podložce, nevím, jestli to jde dobře vidět, ale oni mají na podložce takovýhle kousek pěny. Jedná se právě o těsněníčko, je to klasický vrut, respektive tax do plechu. Takže v momentě, kdy se to utáhne, tak ta pěna tu dírku zatěsní. To znamená, že okolo může proudit voda během deště, ale nedostane se do toho závitu, nedostane se do toho materiálu. Standardně je to používaný především u plechových střech. V našem případě to teda používáme u té klempířiny. Závětrnou lištu nedáváme úplně nakonec, protože by nám potom vadila u okapu. Takže to končí na úrovni té fejši. Nedotahujeme to úplně na krev, za prvý bychom poškodili to pryžové těsnění, mohlo by se roztrhnout, vytlačit ven, pak by to samozřejmě netěsnilo. Za druhý větší dotažení, jelikož dřevo samozřejmě trošku podajný je, by způsobilo velký důlek v té závětrné liště v tom plechu a samozřejmě by to nebylo pěkný na pohled. Tak jo, pojďme si ukázat, z čeho budeme dělat střechu. Naše hlavní krytina, kterou budeme dávat, je od IKEA Cambridge. Máme taky koupený klasický superglas, což je to úplně obyčejná třítabulová krytina. Tu tady máme, aby jsme si z ní udělali startovací pásy. Dá se koupit i startovací sada, ale není problém to použít i tady z toho. My už tu krytinu máme připravenou tady. Tady máme ten klasický superglas, ze kterého si děláme tu startovací řadu, takže teď něco málo nakrájíme, a pak půjdeme nahoru. Chci ukázat, jak to položit. Thank you.
Takže něco malinko z teorie. Jak jsme si ukazovali na druhé straně, máme tady připravenou okapničku. A přesto je hozená folie. A dali jsme si sem závětrnou lištu. Začínáme zakládacím pásem, což je ten superglas, je to ta klasická, je to seříznutý vlastně jenom na ty, jenom na tu základní jakoby vejšku, bez těch jednotlivých dlaždic. A s tou vlastně začínáme tak, že máme tu lepící plochu dole a začínáme s ní takhle vlastně do převisu, jako kdyby se jednalo o klasickou prostě první řadu. A ještě než ho tady vlastně nalepíme, tak je důležité podlepit, respektive tady ta strana, on je tady sice ten vlastně jakoby žlábek, který odvádí tu vodu, ale my stejně ještě vlastně doplňujeme jednu housenku. Tenhle ten tmel, nebo to lepidlo, dáváme po celý dílce tý zavětrný lišty až nahoru na hřeben a případně opravujeme nějaký detaily. Jak jsem říkal, začínáme startovací řadou a přesouváme přes okapničku ještě o kousek. V tomhle případě nám trošilinku vylezla ta folie, ale to ničemu nebrání, protože my si ještě potom zařízneme, aby to mělo nějakou vizuálu. Startovací řadu začínáme klást a tu šindel jako takovou. Můžete si všimnout, že tady máme 5 různých velikostí. Jde o to, že vlastně začínáme do takové jakoby pyramidy a kvůli tomu překrývání, aby spoj nikdy nebyl na druhém spojem, začínáme s plnou dílkou šindele a s každou následující potom začínáme o 15 cm dřív, respektive každá z nich, každá další řada je o 15 cm až po tu pátou řadu zkrácená. To znamená, že nám vytvoří takovou pyramidu spojů a pokaždý, když se budeme překrývat, nebo pokaždý, když budeme navazovat s další pásem šindele, potom na té metrový dílce, tak bude spoj vždycky mimo ten spoj, který je ve spodku. My si teďka položíme těch prvních 5 řad, dotáhneme až do konce, protože odsaď se to líp montuje a potom musíme vytahat zbytek palety nahoru a můžeme začít se zbytkem. Další z věcí, dole jste si toho možná mohli taky všimnout, je to, že jsem neměl vyndaný jenom jeden balík, ale že jsem měl vyndaný dva balíky. A jedný a tý samý šindele. A jelo to hlavně z toho důvodu, že, a je to doporučovaný výrobcem, vzhledem k tomu, že ten výrobní proces je automatizovaný, ale může docházet k nějakým odchylkám, především hlavně teda k barevným tónu, může nastat situace, kdy ten tón, ten odstín těch jednotlivých balíků je odlišný od toho druhého. To se dělá je právě to, že se vezmou dva balíky a namíchají se mezi sebou. Cílem toho je především odlišit barevné schody. Aby se nestalo, že z jednoho balíku uděláte řadu a najednou zjistíte, že další balík má malinko jiný odstín a ono vám to na té střeše způsobí mapu. A nepatrnou, ale vlastně jedná se o nějaký vizuál a samozřejmě děláme střechu tak, aby se nám líbila. Kromě funkčnosti, takže se dělá tady to, že se to mixuje mezi sebou a potom ty případné diference dokáže rozprostřít, který potom okem nejdou vidět. Můžete si všimnout, podařil se mi ten hřebíček trošilinku prorazit,
A samozřejmě nemusí se hnedka vyhodit celá šindel. Jednoduše se přibije správně o kousek vedle. A ten původní spoj, který se pokazil, můžete zaklápnout právě tím temelem, který dáváte po straně, a čímž vlastně utěsníte ten spoj. Krom toho, že to je přepátovaný přes sebe, tak tím i zároveň opravíte, nemusíte vytrhávat celou šindel. Samotná montáž všech šindelí jako takových je potom při dodržení postupu hrozně jednoduchá. Kam dávat hřebíky je tady znázorněno, je na to použitá tady ta linka, která má nějaký 2-3 cm, což je obrovský prostor pro to přibíjení. Zároveň vlastně tu spodní hranu té šindele vždycky srovnáváte s hranou, která je ve výřezu té šindele, která je pod tím. A vlastně takhle pokračujete. Dobrý je si lajnovat, to znamená si udělat několik značek na střeše, abyste viděli, kde máte tu rovinu. Tady máme obrovskou výhodu v tom, že používáme podkladní pás od IKA, který má pro usnadnění montáže tady ty pruhy na sobě nakreslený pro překrývání. My zároveň můžeme používat jako vodící, aby jsme viděli, jestli nám někde neutíká střecha nahoru nebo dolů. Co se týče tady té šindele, nejedná se o žádný product placement, o žádnou reklamu, nic podobného. To, že jsme zvolili IKO, bylo akorát, že to bylo v sortimentu obchodu, ze kterého jsme brali stavební materiál, tudíž bylo zbytečné hledat někde něco jiného. A co musím u IKO pochválit, je to, že právě na jejich stránkách najdete hromadu nejen PDF, nejenom návodů, ale dokonce i videonávodů s nějakým základním popisem. PDF je mnohostránkový dokument, ve kterém se dočtete fakt základní věci, je tam i nějaká základní terminologie ohledně střech, takže pro někoho, kdo si chce udělat střechu takovouhle, na nějakém garáži, přístřešku, anebo i na nějakém menším domku, podle toho, jak si troufne, tak samozřejmě je to možný a je to možný své pomocí a myslím si, že to je super cesta. Samozřejmě v těch podkladech najdete mnohem víc informací, nejenom o tady té základní sedlové střeše, najdete tam hromadu informací o tom, jak dělat oplechování nebo klempířinu kolem komína, jak s výkyřem, jak s oknem a podobné věci. Dole jsme si ukázali, jak založit ten začátek, jak si založit tu startovací řadu a vůbec celkově, jak se skládají na sebe ty šindele. Máme udělané obě dvě strany ze spoda, takže teď se pustíme do toho zbytku. Půjdeme od spoda nahoru, jednu stranu, pak druhou stranu a na konci si určitě ukážeme, jak si udělat hřeben. Mimo to do toho taky budeme strkat držáky pro hromosvod, který jsme si minule zapomněli ukázat, takže určitě tady na chvilinku udělám nějakou vsuvku a někde si to ukážeme. Je to prostě jenom obyčejný kousek plechu, který je strčený pod šindel. Ještě než začneme, nejdůležitější věc, pokud lezete někde na střeše, vždycky dbejte na svou bezpečnost. Popruh, úvazy, cokoliv. Pády nejsou nic hezkýho, takových lidí jsou plný nemocnice a tady není určitě prostor na nějaký hrdinství. Takže bezpečnost především, vždycky se někde nějakým způsobem jistěte. Jdeme na to.
Ještě než dokončíme tady ten vlastně poslední kousek, tak je tady vidět uchycení pro hromosvod. Chytají se klasicky na hřebíky nebo na vruty a mají na to přizpůsobený tvar. A je to přímo držák pod tady ty plochý krytiny. To znamená, vždycky je dáváme pod vlastně tu šindel, pod tu překrývající, že vlastně ve výsledku potom kouká jenom tady ten kraj. Vždycky to dáváme tak, aby to vycházelo mimo spáru, aby to bylo vždycky plně zakrytý. Takže jak můžete vidět, tady vychází to pak přesně takhle. No, vidíte nakonec jenom tu část, zbytek je schovaná pod tou krytinou. No a poslední etapa, jak můžeme vidět, je pokládka hřebene, kde používáme ten obyčejný superglass. Mohl by být užitý i ten Cambridge. My jsme se rozhodli pro tady ten superglass. Pod něj se vlastně dává v případě, kdy to vlastně máte ventilovaný, proto máme dole ty průduchy, ke kterým se potom vrátíme, až budeme dělat opláštění, fasádu a podobné věci. Tak vlastně ten spodek té střechy dejchá a vlastně tady jsme nechali tu mezeru a tady ten pásek, můžete tam vidět, má ze spoda perforaci zakrytou akorát textilí a vlastně pomocí toho tedy ze stran to kompletně dýchá. Přesto pokládáme tady tu šindel, stejně jako kdybychom ji pokládali na střechu, kterou máme seřezanou z těch klasických tabulí, takhle do šikma. Takže pokládáme celou šindel, používáme trdlový hřebíky, který máme k dispozici přímo od toho větracího pásu. A vlastně dojíždíme. Nedojíždíme úplně nakonec, necháváme tam ten převis, kde už to máme zase položený načisto na tu střechu. Ten směr, kterým pokládáme, tak je vždycky ve směru větru silnějšího v té dané lokalitě. My máme tamhle kopec, tamhle z dole nějakou nížinu, ten vítr jde převážně většinou od spoda, to znamená dáváme ve směru tak, aby v případě, kdyby náhodou byl velký vítr ze spoda, aby to jakoby neměl tendenci přizvedávat, takže to dáme po směru větru. No, takže doložíme tady ten zbytek a máme hotovou střechu. No a máme pro dnešek hotovo, máme komplet, všechno hotový, respektive máme komplet hotovou střechu. Položili jsme si folii, dali jsme si šindel, dali jsme si hřeben, dali jsme si klempířský prvky, dali jsme si dokonce uchycení pro hromosvod, který potom dotáhneme v dalším díle. Jinak máme střechu jako takovou hotovou a chybí ještě samozřejmě okap jako takovej. K tomu se opět vrátíme až nějakým díle zpátky.
A určitě mi dejte do komentáře vědět, jestli vás tady ten díl bavil, jestli se vám líbí tady ten styl mini návodu, nebo jestli máte radši takový ten nerušený timelapse a sestřihy z toho, jak to probíhá při nějakým doprovodu hudebním. A případně se určitě teptejte, já se pokusím odpovědět, co budu vědět, co nebudu vědět, tak se samozřejmě pokusím zjistit. Určitě nezapomeňte navštívit náš Instagramový profil, najdete ho tady dole pod videem, kde se samozřejmě dozvíte i nějaký zákulisní informace. Já vám tím moc krát díky, dejte like nahoru, určitě nezapomeňte kliknout na odběr, ať se nenecháte ujít žádný další video. No a já se na vás budu těšit příště, mějte se, čus.